mají všichni v duší, nic není komplikované. A slunce pálí do blízku, a dělby mám do disku. Lepší. Zpívat naživo je vkusné, nemám rád playbackové trosky. Dneska tak zpíval hnusné a Jirka Kučerovský. A slunce pálí do blízku, a dělby mám do disku. Breakdance znáte všichni, že tam takhle skáče, ale prý máme ještě nějakou tu minutu, tak jsem si říkal, že bych si něco s váma zaspíval. Akorát nevím, co přesně docela je to brutus, když jsem se na vás takhle dopředu díval. Je tady hlava na hlavě na tribuně, jenom pár lidí, že se nestydíte sedět, pojďte pářit mezi nás. Když jsme přece jednoho kenta, netvařte se, že jste nějaká elitní šeta. Jste spoza plotu za náma, když jsme přesně jedna velká rodina. Má láska k vám je vřelá, stále ta atmosféra je skvělá. Je mi z toho tak nějak úplně dojatě, ještě že neprší, že nestojíte v blatě. A nejlepší polohu má ten vysoký chlapec dlouhýma vlásama. Nemusíte starat, že by musel někomu sedět na ramenou. Stojí tam se svou půvabnou lečmalou ženou. Moc jim to sluší, ale jsou jistě zamilovaní. Tak pojďte a zaspívejte si s námi. Koukám točíš tu kameru, říkám si, jsem tu na pódiu a skoro se z toho zblázním. Když vidím, že na mě nemíříš tím objektivem a já tu tak se hýbu, jak kdybych sežral divokou kaši. Akorát mě trošku mrzí, říkal jsem si, že už jsem na to starý. Promiňte, budu do mikrofonu drzí, akorát jsme mám na čele dva beťary a to se na tak velkou obrazovku nehodí. Mám velkou kontrénu a jsem teď trošku marotno, tak víte, co jsem zastyděl, ale především bych měl říci za celou kapelu. Chtěli bychom vám za celou kapelu poděkovat, že jste zůstali s námi, trochu jste se mohli pohybovat, ale to, že vůbec vyjadřujete takový aplauz, tak jsem z toho nadšený, ačkoliv se tady večeli, jsem z toho úplně dojat, já snad budu za chvíli plakat. No, tak to půjde. Skutku je to ve mně, jsem dlouho přijeli jsme 2 hodiny před začátkem koncertu a dali nám taky nějaké ty energetické nápoje. Říkali jsme si hodinu, kdy budeme hrát ve stoje, tak aby jsme těm lidem dali nějakou energii, tak jsme požili hned dvojitou dávku. Já si teďkom říkám, jestli pak to asi doufám, že to přežijí, a když ne, tak teď jsem zapomněl, co jsem to tam říkal. Už nevím, co na to jsem chtěl zarimovat. Omluvte mě, to se prostě v té rychlosti může stát. Každopádně vám chceme za kapelu poděkovat. Mějte se tu krásně a vůbec musíte se milovat. To bylo dobrý. Děkujeme velmi. Jste moc hodní, milí, pozorní. A chci říct, že vím, že nejste klatoví. To byl takový vtip. Poznali, jo, celé inteligentní publikum. Naschledanou. Díky.